přikázat tomu nakonec dramatickému vývoji zápasu třetí díky tomu, co to bylo. Tak ztrátizovali, ale dostali jsme se do velký, prohráli jsme 3-0, což je strašně moc, stálo nás spoustu sil a pak samozřejmě rozhodující gol, je to škoda, když jsme byli schopni se vrátit do toho zápasu, tak je škoda, že jsme ještě se ten gol, nedá se nic dělat, musíme příště si podívat začátek. Je to zklamání to větší, že to byl vlastně výroční zápas, kromě toho, že vlastně bojujete, jste se odletali odjet na to. Tak pro nás je víceméně každý zápas výroční, takže potřebujeme vyhrát každý zápas v tom té situaci, v které jsme a to škoda, že se nám nakonu. Mluvili jste vůbec na vůbec osobní kustu, asi dres, že máte jiný dres na sobě? Já jsem možná jeden z mála, asi co si to pamatuju, ještě ty drezy, sice jsem v něm nehrál, ale chodil jsem na extraligu tady, když se v těch drezech hrálo, takže to byla taková příjemná vzpomínka i pro mě, že jsem na to koukal jako malej kluk a sněl jsem hrát vlastně za Ačko v těchto drezech. Takže to bylo taky příjemný, samozřejmě škoda, že jsme to neudělali s tou výhrou. Takže se nás omlouvali, které si líbí? Jo, mně se líbí, jo, jsou hezky. Třeba to, že trošku nostalgie právě, když jste na sobě oblík ten dres malinko, když jsi si vzpomněl o tom mládí. Jo, tak jak jsem říkal, vzpomněl jsem si na to, jak jsem sem chodil a hrálo v nich Ačko, takže určitě to pro mě byla příjemná vzpomínka, asi moc kluků v kabině se to nepamatuje, ty drezy spíš jenom z fotek, ale já vím, že jsem na tu extraligu chodil v té době. Máte nějakou konkrétní příjemnou vzpomínku na tu dobu, kdy jste To nevím, myslím, že o stávku ještě v 94. to bylo snad tenkrát, se v ní hrálo, snad ještě, že si Jarda se vrátil, myslím, na tu stávku, než teď začínal, takže v té době asi. Zkuste k tomu gólu, jak si přihlal Jardovi? No, jak jsme se dostali, bylo, já jsem věděl, že už byl konec, už bylo do konce, málo času, Jarda na mě zařval, že jedeme dvou, já jsem ho neviděl, ale myslím, že tam někde pojede, takže jsem se to snažil prohodit přes toho beka. Jsem rád, že to vyšlo, že jsme se dostali zpátky do hry, byl důležitý gol pro nás v tom, aby jsme ještě zabojovali o nějaký výsledek, což se nakonec ukázalo málo. To byl první gol v extralize po 50. Jsi rád, že zrovna ty jsi na něj přihrál? Takový symbolický trošku. Tak já to nekoukám, víceméně tak, jak hraje, tak si myslím, že je to otázka času, kdy ten gol dál. A to bylo dneska škoda, že to nepomohlo píře. Takže si to je takový symbolický, že jste to spolu tolik zažili v kariéře, že národě jako v Kladně a teď jste. No, tak já na to takhle říkám, na takhle moc nekoukám, samozřejmě klobouk dolů před ním v tolika letech to hrát a připravovat se na ty zápasy, ale asi pro nás tady je to taky už, spíš to pro fanoušky, asi pro nás tady v kabině je to taky už asi normální. Už to. Jak vnímáte jeho formu od té doby, co se vrátil a teď, jak se zvedá? Tak je tam znát, samozřejmě ta jeho síla v těch soubojích pořád nikdo neotlačí, takže v tomhle je tam ohromná pomoc, takže pořád je vidět, že je platný a jenom na něm, jak dlouho chce hrát ještě a v jaký pozici. Ještě jeden gol mu chybí na světový rekord Wayne Gretzkyho, takže co vy na to, jestli to tam nějak rezonuje všechny, nebo? Ne, vůbec ani o tom nevíme, že je otázka času, kdy ho dá. Ještě přesilovky dneska pleky, možná jste mohli využít, vidět. Tak nepomohli jsme si, hráli jsme dobře, myslím, že jsme tam měli jsme tam 3-4 dobré šance, bohužel jsme si tím nepomohli, gola jsme nedali, takže to určitě bylo jedno z toho, proč jsme nedokázali ten zápas přetočit na svou stranu. Třeba pozitivní, že když jste dole, že pořád ten odstup není takový, že pořád je o co hrát, že tam stačí jedna výhra. Já si myslím, že to bude vyrovnaný do konce, nebo věřím tomu, že to bude vyrovnaný do konce, takže musíme bojovat, musíme ty body prostě trhat pro sebe, a ne jako dneska je zase zbytečně odevzdat, takže musíme soustředit každý ten zápas a já věřím, že zabereme. Ale dá se říct, že od toho, co jste si tady zavřeli v šatně, jste se zvedli, je to cítit. Tak ty tři zápasy jsme tomu šli naproti a dneska zase to se to vrátilo tam, kde to bylo, prostě děláme zbytečné chyby, ty detaily, které prostě jsme ty tři zápasy přece jenom dodržovali o malinko víc a přetočilo se to štěstí na naší stranu, tak dneska zase jsme si tím nepomohli, takže musíme prostě takhle hrát pořád, nejde to hrát jenom tři zápasy v sezóně nebo prostě pár a dokud se to nenaučíme dělat prostě zápas od zápasu, tak prostě vyhrávat nebude.